Máme mít povoleno chovat exotické mazlíčky? No, to záleží na tom, co myslíte slovem exotické. Někteří lidé si možná představí divokého tygra, medvěda nebo opici. Možná vás napadne had, ještěrka nebo papoušek. A vždy v závislosti na definici, kterou ty vyberete, by téměř jakékoliv zvíře mohlo být považováno za exotické. Dokonce křeček, králík a kanárek. Dokonce obyčejná stará kočka nebo pes by mohly být považováni za exotické, věřte nebo ne. Definice slova exotický ve slovníku Merriam-Webster je zavedený z jiné země, nenativní na místě, kde byl nalezen. Domácí kočky pocházejí z divokých koček na Středním východě a v Africe, zatímco psi pravděpodobně pocházejí z východní Asie. Takže psi a kočky kdekoliv jinde na světě by podle této definice mohly být považováni za exotické. Jiní považují za exotické zvíře cokoliv, co není běžně chováno jako domácí mazlíček. Jasně, jen málo lidí chová tygry, medvědy nebo opice, ale plazy a obojživelníci patří dnes mezi nejpopulárnější domácí mazlíčky na světě. Ale proč na tom vůbec záleží, jestli je váš mazlíček exotický nebo ne? V mnoha částech světa je držení tzv. Exotických zvířat nelegální. A nejde jen o tygry a opice. Pokud to ochránci práv zvířat prosadí, váš roztomilý gekon, užovka, želva nebo dumpy žába budou také zakázáni. Proto je tak důležité dávat pozor na vágní zákony, které mají za cíl zakázat tzv. Exotická zvířata. Protože v závislosti na tom, jak je slovo exotický definováno, ten nový zákon by mohl z vás udělat zločince a plaz, kterého tolik milujete, by mohl být zakázán. Klikněte na odkaz v popisu nebo bio a podnikněte kroky na ochranu svých plazů ještě dnes. Jmenuji se Alisa Rehman z Josh's Frogs a toto je Responsible Reptile Keeping. Pokud milujete plazy a záleží vám na jejich blahu, proč se nestát zodpovědným chovatelem plazů? Chcete-li se dozvědět více, navštivte responsiblereptilekeeping.org.